No, vole, nikam, pusť mě, kurva! Pusť! Hovno, vole! Pusť mě! Vole, Evin nikdy neschválí, vole! Nech mě, jedu s váma, vole! Ty jsi byl v nějaký soutěži? A vyhrál jsi lístky? Ten tvůj pošlanej bratranec pojede na Formuli 1, jo? Furt lepší, když jdeš někam s ním, než s tím kreténem Štětkem. Čau, fízle! Čau. Ten můj Volkswagen už se prodal? Kátr s ním odjel. To je moje auto. Vyko si do jazyka, vole. Ty vole, co tady děláš, ty vole? S ním v autě sedět nebudu. Je to zloděj. Ne, no. Běž to vyřešit. Tu moment. Vem si ten kufr, vem si ty maskáči a vypadni do prdele. Komu si ukradl to auto? Co, prosím? Hledáte něco? Jo, moje auto. A vy tady řešíte blbiny. Tamhle po městě vám lítá komando pčonku. Co to meleš? Ty vole, tak ať se dám na metadon, jestli kecám. Jaká banda polských usmrkánků, ty vole. Tak domlouvej. Jsou to špinavý prachy. Emil Štědrý kouše lidi. To se ale přece neřeší mezinárodním zatykačem. Blíží se tunel, já musím končit. Tady není tunel. Ne, popovaž se to použít, já tak nenávním, když mi to pokládáš, rovně! Jseš fízl, takže mi řekni, co mám dělat. Dělej jakoby nic. No a vás se taky říká, že jste idiot. Dohoda byla, že spolu pojedeme sami. Co se vám jako sčítá? Co to fakt? Dobře, že ty se vždycky, Romano, chytneš takových kretem. Ve mně navždy zůstává tvoje voda živá. Spočívá čistá a důvěřivá.